OK, takže asi vidíte, že jsem trošku změnil prostředí. Je tu jinačí barva, to za prvé. No, a to je asi tak všechno, hele. No, jenom je tu jinačí barva, takže každý den budeme měnit barvu. Teďka na dnešek si dáme červenou a na zítřek, nevím, co to je za barvu, kam. Zítra bude, jestli zítra budu natáčet, tak zítra bude oranžová. Pak bude žlutá a tak dále. Takže, jo. Toto video bude jenom takový short, jo. A jestli byste to chtěli, tak jak já jsem řekl, anebo si můžete napsat do komentářů, jakou barvu budete chtít. Samozřejmě pod tady tohleto. A nebo po ten short, co jsem nahrál, tak napište, že jakou barvu chcete, si napište a ten, kdo bude nejdřív mít komentář na tady tomhletom videu, tak tu barvu tady dáme. OK, takže toto bylo všechno. Takže zdraví se s váma, loučí se s váma, loučí se s váma Vrax, co má velký prax.